Metropolitní univerzita Praha se zapojila do vzdělávacího programu financovaného z prostředků Evropského hospodářského prostoru a norských fondů. Mezi prioritní sektory druhé fáze tohoto programu patří mimo jiné i výzkum a spolupráce škol. Právě společné aktivity univerzit mohou výrazně přispět k dosažení původního cíle, tedy snížení sociálních a ekonomických nerovností v Evropě. Součástí spolupráce jsou i pobyty pedagogů na univerzitách zapojených do programu. Norským partnerem Metropolitní univerzity Praha je Univerzita aplikovaných věd Oslo and Akershus. My jsme navštívili oddělení nebo department žurnalistiky a mediálních studií. Mě třeba nejvíc zaujalo vybavení té rozhlasové laboratoře. My to teď připravujeme na Metropolitní univerzitě, takže to pro nás byla zajímavá zkušenost. Já si myslím, že to je stejné jako ve většině zemí. Televize je samozřejmě populárnější a modernější, ale rádio je pořád základ pro mnoho věcí, například pro vyjadřování, mluvení, správnou artikulaci. Finanční podporu z norských fondů přijímají instituce v 16 zemích střední, východní a jižní Evropy, převážně tzv. Nové členské země Evropské unie. A právě velký důraz na sdílení a výměnu zkušeností a kompetencí mezi dárci a příjemci je důležitý aspekt, kterým se norské fondy liší od fondů Evropské unie. Česko z norských fondů už čerpalo přes 6 miliard korun. V zatím posledním programovacím období je řada dalších zajímavých projektů. Posiluje se tak vytváření bilaterálních kontaktů a vzájemné spolupráce škol. Projekt katedry mediálních studií Metropolitní univerzity Praha v bakalářském a magisterském studiu je toho příkladem. Nemyslím si, že jsou Norové dál než my, ale k některým předmětům přistupují trochu jinak. Velký důraz je tam na angličtinu, přece jenom ta univerzita je taková víc multikulturnější než u nás. A pak bylo pro nás zajímavé zjištění, že hodně předmětů se vyučuje ve dvojicích. Je to tak, že pokud jsou to předměty spojené s technikou, tak jeden vyučující přednáší a druhý mezi tím obsluhuje techniku, je taková vzájemná výpomoc. Norsko-česká spolupráce se neomezuje jen na norské fondy. Studenti Metropolitní univerzity Praha byli pozváni i na diskuzi pořádanou norskou ambasádou v knihovně Václava Havla v Praze. Se studenty diskutovali norští i čeští žurnalisté. Tématem byla investigativní žurnalistika a jak se ukázalo, problém s touto oblastí žurnalistiky je všude. Je drahá, náročná a samozřejmě, že u mnoha lidí není ani populární. Ty peníze rozhodují dneska všude. V Norsku, stejně jako v Česku, stejně podle mě třeba ve Spojených státech. Takže lidé vyhledávají trochu jiný typ žurnalistiky. Karl Bernstein, investigativní novinář, který se proslavil v souvislosti s takzvanou aférou Watergate, nedávno v jednom rozhovoru řekl, že lidé už opravdu nestojí, že jen hledají munici pro své názory. Možná i proto novináři vidí jako jednu z cest spojovat své síly napříč různými státy. Na workshopu se mluvilo například o investigativní novinařině, která odhaluje obchod s lidmi. A to je zrovna téma, které přímo vybízí k mezinárodní žurnalistické spolupráci.